Zase jsem tu. Pardon, já jsem si tu upravoval tady tu věc, kterou vy vidíte. Tak jsem si ji dával. Vy to asi vidíte, co? Tu kuličku. Kuli. Já jsem teďka v autě a točím video. Zítra bude jasně taky video, ale bude to buď zbravka, anebo nějaký jiný hry. No nevím, z čeho to udělám. Tím nevím, co budeme hrát. Ale jo, uděláme sérii z Geometry Dash. Z Brusnové série. Geometry Dash. Geometry Dash. Nejlepší, co? Dneska to bude mega špatně hrát třeba, protože tady je ta kamerka, víte ne? Jak máte na telefonu tady tu kamerku, tak to je natočení. Já vás teďka dám pryč. Nic jste neviděli. Tak jo, to je první, to znám. Hihi. Dal jsem. Čtvrtou, pojď. Skra. Sakra. Něco tu namaluju. Velká sranda. Takže dejte like. Sakra. Čekat. Dejte like, odběr a zloveček. Já vím, vypadá to jak já vím, je to hrozný. No. Končíme s Geometry Dash. Sakra. Teďka jak natáčím a tohle jako hraju, tak to špatně dal. Sorry, že tu takhle máchám rukama, koukám pryč, protože mám, koukejte, jo, ty kráso, kolik? 19:26. No a já tu ty kráso hraju. Čekám na mamku, než tu ty kráso půjde od kámošky dolů. No je to špatný. No, buď si zahrajeme ket, ale neuděláme sérii z tohohle klubu. Blížího klubu. Až budu doma, koupím si tam to AKčko za reklamu. Jestli tu někdo je a já to nevím, tak mi to řekněte do komentářů potom, jo. Protože já fakt tady nic není, bylo ani nemůžu. Větev. Tak jo, já dál budu hrát, ale moc mi to nehraje. Pryč. Chcete vidět kouzlo? Udělám čáry Máry a vypne se video. Čáry Máry. Čekat. Čáry Máry. Fuk. Ať se stopne video. Tak. Super. Udělal jsem brutální kouzlo a tímhle potřebuji platinovu. Tohle video mě pěkně štve. No, nemůžu nic hrát. Za prvé. Nemůžu nic hrát. Nic moc her. Talking to má teďka
Na to se nikdo nekouká. No a ty kráso, všech ty kráso miliarda her, co tu mám, tak nikdo nemá rád. Třeba Bravko už není v stylu. Call of Duty leda, ale to ne. Tanky to ne, to vás nebude bavit snad, jestli jo, tak mi to napište do komentářů. Tady si to prohlídněte, jo. Co tam mám za hry. Potom tady, jestli mám stejný, tak to napište do komentářů. No a budu dělat klub. Potom se zeptám bráchy, jestli mi to udělá. No, a tohle bude muset být konec, protože já za chvíli budu asi spát. A sorry, že to tak moc zívám, ale fakt já jsem unavený. Teďka za chvíli zavolám mamce. Jdu volat, jo? Tak čau. Sorry, že tu pořád natáčím, ale mě nejde... Proč mě to nejde vypínat? Sakra. Co jsem mluvil? Tak jo. Mně to pořád nejde vypnout. Čau.